Dobrý večer, vážené a milé dámy, vážení pánové. Já vás velice srdečně vítám na dnešní online talk show Život jde dál a přichází s ním naděje. Dobrý večer. Dovolte mi několik organizačních informací, které vidíte sice na své obrazovce, ale ráda to ještě jednou vysvětlím. Tato talk show bude natáčena, bude zveřejněna. V průběhu rozhovoru můžete panu doktorovi zasílat své otázky do chatu a budeme se snažit na všechny z nich odpovědět. Pro kvalitní poslech si prosím stište mikrofon, my vám ho i na dálku stišujeme. Je to proto, aby jsme měli kvalitu zvuku, všichni jsme mohli dobře poslouchat a pro vaše soukromí doporučujeme vypnout kameru. Dříve než mezi námi přivítám světově uznávaného předního českého lékaře, spoluzakladatele oboru reprodukční medicíny a také vedoucího lékaře Pražské kliniky Ferticare Praha a Karlovarského institutu reprodukční medicíny a genetiky, dovolte mi několik slov. Mé jméno je Helena Kohoutová, jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas, která od roku 1997 podporuje a sdružuje české lidi na základě několika projektů, ať už to jsou Dámský klub Cosmopolitan Executive Hellas Ladies Club, či ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, exportérů Hellas New Counters Club. A každý, kdo k nám přijde, tak vlastně si odnese velkou dávku inspirace, nových podnětů, poznatků, ať už do profesního nebo osobního života. A pokud vás to zajímá, budu moc ráda, když se na nás také obrátíte. V tuto chvíli mi dovolte, abych mezi námi přivítala ve virtuálním křesle pro hosta významného lékaře, spoluzakladatele oboru reprodukční medicíny, vedoucího lékaře kliniky Ferticare Praha a Karlovarského institutu reprodukční medicíny a genetiky pana primáře doktora Uhra. Tak doufám, že se podaří nyní spojení. Pane doktore Petře, jsme propojeni? Já se vidím, jestli vy mě vidíte, tak to nevím přesně. Tak já už tě vidím, i tě slyším. Stále nám přicházejí noví a noví hosté, které tady srdečně vítám. Právě jsme začali, nic vám neuniklo, jste tady správně. A budu průběžně připomínat, že je potřeba, aby všichni účastníci měli vypnutý zvuk, abychom se dobře slyšeli, ale své otázky můžete posílat do chatu a budeme se snažit, nebo na každou z nich odpovíme. Dobrý večer, Petře, já tě tady srdečně vítám. Patříš do našeho významného týmu v rámci projektu ocenění českých podnikatelek, také Dámského klubu Cosmopolitan Executive Hellas Ladies Club. Známe se tedy dobře, zeptám se na takovou tradiční otázku. Prosím pěkně, sudičky, jak to bylo s tvými sudičkami? Stály nad kolébkou a říkali, Petře, medicína je ti tvým osudem, nebo to byly rodiče, a nebo to byla náhoda? No tak na sudičky už se nepamatuju, už mám řadu let jsem na světě, ale nic už přesný detaily, ale jako teda, když to rozhodnutí být lékařem bylo prostě v jeden okamžik jasné v 10 letech, kdy jsem měl, jak lidově se říká, že ho přejelo auto, to všichni říkali a mě teda vidíte, že jsem tady a celkem jsem sportovní. A takže mě nepřejelo tak důkladně, ale přejelo mě tak, že jsem strávil nějaký měsíc v dětské nemocnici v Brně a tam byl takový mladý lékař, no a to se mě tak hrozně líbilo, jak on se tak jako staral, nejenom o mě, ale ty šokové oddělení. Takže to jsem si řekl jako tehdy, že to tak jako by bylo dobrý být tím lékařem. No a potom teda jsem chodil na gymnázium a ono to nebylo tak lehké, tam jsem získal jako řadu takových těch normalizačních zkušeností. To
takový film Občanský průkaz, prosím, a to opravdu jako bylo přesně tak, já jsem to neprožíval dobře tu dobu a potom teda se mě podařilo dostat na vysokou školu, to taky bylo jako s nultým ročníkem, a protože to nešlo tak úplně hned, já jsem měl takový intelektuální původ, tak to nebylo úplně, i když jako teda, to se můžu pochopit, jsem se celkem dobře učil, měl jsem jedničky a tak. No a potom teda jsem absolvoval lékařskou fakultu v Brně, takže já jsem opravdu Brňák, kde jsem do 30 let žil. No a když už ke konci studia jsem chodil na, takže on ten každý, možná muž, nevím, jak to prožívají kolegyně, ale já jsem samozřejmě chtěl být velkým chirurgem onkologie, takže jsem chodil na onkologický ústav, který tehdy už jako byl, ne v takové velikosti, jak je teď v Brně, ale už tam byla chirurgie. Tam jsem chodil, si pamatuju, na úplně mladého doktora tehdy, doktora profesora Žaloudíka, který ten ústav potom velice zvelebil. No ale zase různými, jak se to řekne, to byla taková nomenklatura, že v té době, a to bylo přesně zařazováno s různými stranickými výbory, kam kdo půjde a tak. Ale poštěstilo se dostat na úplně jiný obor, který jsem vůbec nikdy po celou dobu studia mě nijak jako nepřilnul. Ale otevřeli novou kliniku gynekologickou, takže tam potřebovali asi 25 doktorů. V průběhu 2 let je taky nabírali z těch absolventů, takže já jsem se dostal ne na tu novou, ale na tu starší kliniku, na obilňáku, jak se říká v Brně. No a tam teda mě to začalo opravdu fascinovat, nemůžu říct úplně ta gynekologie, ale začal jsem se do týmu, protože v té době se vlastně ještě nenarodilo. No prostě jsem byl úplně u toho prvního dítěte od začátku náhodou v tom týmu pana profesora Pilky, Tesaříka a tak dál. To je 42 let, je to pravda? No já teda bych to myslel spočítat, bylo to rok 84. To 84, myslím, že to naše první dítě v České republice a vůbec myslím ve východním bloku tehdy se narodilo na začátku roku 85, ale vlastně 84 teda jako vznikalo. No a to bylo opravdu jako dobrodružné, to jako medicína, teď se o ní hodně mluví a můžeme o ní taky mluvit, ale tehdy jsme neměli vůbec žádné zprávy vlastně ze západu tehdejšího, nebo prostě časopisy, to byl jeden časopis pro republiku a ten koloval od Prahy do Brna, do Ostravy a tak dál. No a ten materiál, ty katetry nebo média, tak to si vzpomínáš, teď teda vytanulo, že myslím Tesařík právě, který byl takovým mladým biologem tehdy, tak teďka je teda velice slavný embryolog, má centrum v Granadě a ten vlastně jel na nějaký fotbalový zápas a dovezl, vlastně propašoval jakoby do České republiky privátně od těch kolegů z Vídně vlastně ty média, s kterými my jsme pracovali, protože to nebylo tak jednoduché prostě něco objednat nebo vůbec dělat nějakou vědu. No ale právě tady to dobrodružství a ten entuziasmus mě teda to asi do mě vstoupilo a od té doby jsem teda zapomněl jsem úplně na onkologickou chirurgii, jako to velké v medicíně. No a jsem teda gynekologu stal věrný. No a potom, ale zase ve mně, když to na té klinice bylo výborný a oni nás teda tam hrozně moc naučili. Ta medicína zvlášť tehdy a výuka mladých lékařů byla prostě výborná. To teda nic jiného výborného nebylo v tom normalizačním Československu, ale jako ta výchova mladých lékařů, to nemůžu říct proti tomu nic. Ale prostě ta nomenklatura a tady to řízení, to mě teda otravovalo, takže jsem odešel do Rakouska. A tam jsem byl dlouho teda vedoucím oddělení gynekologie v Vorarlberg, v jedné krásné nemocnici. To bylo pro mě nádherných 10 let, kdy právě z té normalizace jsem se dostal prostě do výborného světa, kde si zase těch lékařů úplně jinak vážili a ta struktura, organizace zdravotnictví, i když přesto, že jako jsme byli možná lepší nebo vyučení jsme byli líp,
tak oni zase jako s tím přístupem k pacientům a k vysvětlení terapie a no, zhrnuto přístupem k pacientům, přístupem k nemocným, zase byli na úplně jiné úrovni, takže skloubit tu kvalitu toho, co jsme se naučili s tím řízením zdravotnictví, to se mě hrozně líbilo a byl jsem teda velice šťastný a stále teda ta reprodukční medicína hrála velkou roli. Až jsem potom, protože jsem měl problém s okem, takže už jsem prostě nemohl být ten už prostě jsem, nechci říct, že bych se netrefil jehlou, ale pocitoval jsem, že po těch 10 letech, že už prostě na to jedno oko nyní vidím a to byl jako důvod, že jsem jaksi ten primariát, protože člověk musí být nejlepší, když je vedoucí. Tak a taky nemám, neměl bych na koho bych se mohl spolehnout jiného a tak dál. Takže jsem postupně přešel úplně do reprodukční medicíny, kde přeci jenom už se dívám jenom na obrazovku, když operujeme, a nebo laparoskopie, takže to už je 2D a už ne 3D, takže už to jedno oko a ten prostor toho vidění, tak už mě to vlastně přestalo tak jako trápit. Zeptám se, to skloubení té profesionality a také toho přístupu, byl to jeden z důvodů, proč si založil vlastní kliniky? No, tak ono mě to potom, jako už byly otevřené hranice, že jo, kolem potom v roce 2000, teda to bylo dříve, ale jako já jsem se zvracel do České republiky, tak někdy od těch konce 90. let a po asi těch 10 let v nemocnici a potom 5 let teda ve výborně fungujícím centru v Bregenz, kde teda to řízení taky jako bylo perfektní. A nejenom tenhle ten důvod byl taky, že Česká republika je teda v oblasti reprodukční medicíny a to zase musím chválit, je velice liberální a má, jako ta medicína má opravdu jako dobrou kvalitu. Takže přinést, tak jak jsem já se to nadšeně střebával, to řízení, ten management zdravotnictví, tak to mě samozřejmě ulehčilo založení kliniky, té první kliniky v Plzni v roce, myslím, 2-3 nebo tak nějak. A ta měla teda enormní úspěch, protože ti pacienti zaprvé teda jezdili z Německa za námi pacienti, ale ti čeští pacienti prostě poznali jako trochu něco jiného. Přišli z té strohé nemocnice, která pořád ještě v roce 2000 přece jenom pořád jako se s těmi pacienty nikdo nebavil. A my jsme měli prostě jiný přístup, zcela exaktní, oni věděli, co se bude dělat, proč se to dělá a tak dále. Někdy třeba ze začátku byli i udivení, ale potom se jim to jako líbilo, že jsme měli obrovský úspěch a ta plzeňská klinika byla jednou, prostě dostihla ty velké kliniky, které měly před námi skoro 15 let náskok. Že? Takže my jsme to velice rychle zvládli. Pak jako z různých jako potřeb, nebo prostě byla třeba v Karlovarském kraji, tam ona přece jenom se dostat jako z toho Karlovarského kraje, z toho Podůří, vlastně od Ústí nebyla žádná klinika v západních Čechách, takže jsme se rozhodli i tam postavit kliniku. No jo, a když jste prostě na té periferii v západních Čechách, Znojmo, Karlovy Vary, tak potom pořád se nás ptají, no tak proč musíme jezdit z Prahy někam tady do těch krajských měst. Takže jsme potom se i jako dostali do Prahy. No. A teď je teda úplný konec, já už teda nebudu žádnou kliniku organizovat více, už mám léta na to, abych je zdokonaloval, aspoň tu kvalitu, nebo prostě jestli se dá něco zdokonalit, tak ještě máme třetí tečka, takový manažerský projekt kliniku ve Znojmě. Mě to tam táhne, prostě já jsou Brňák, takže a od stěho dlouho jsem byl v tom Vorarlbergu v Rakousku a tak mám takový pocit, že bych trochu té Moravě nebo se tam vrátit, nebo prostě, takže byla to taková konstelace hvězd, že řada kolegů prostě chtěla se mnou spojit, takže máme fakt jako hezké centrum, teďka úplně nové v rámci Znojemské nemocnice a je to moderní centrum a myslím, že také na té Jižní Moravě
prostě dokážeme, že právě tím přístupem a takovou exaktností a i rychlostí, ale něžnou rychlostí dosáhneme jako úspěchu a ty pacienti nás budou mít rádi. V poslední době je to tak, že je, nebo navyšuje se počet párů, kterým tak lidově se říká, jim to nejde a potřebují vlastně pomoc vaší kliniky. Čím to je? Je to otázka stresu, je to otázka životosprávy, je to otázka přístupu? No tak všechno to, co jsi vyjmenovala, hraje určitě roli. Ale neřekl bych, že no, ať už řeknu cokoliv, hlavní důvod je naše taková, nechci říct pohodlnost, ale možná nenasytnost toho, co všechno mladí lidé dneska chtějí. Napřed je studium samozřejmě, napřed je profesionalita, napřed je dosáhnout úspěchu zaměstnání, procestovat půl světa. Dneska za mnou přijde mladý lékař, vůbec ještě neřekne, co jakoby uměl, řekne si o velikánský plat a pak řekne, no ale prosím nás, to ještě není všechno, protože já se musím pojít do Peru, pak musím jít do Austrálie a teďka vyjmenuje spoustu věcí. To dřív jako vůbec neexistovalo, kdybych přišel za šéfem a řekl, že teďka Peru, no se nedalo jít do Peru, že to jako bylo jedno. Ono teďko také se nedá jít do Peru. No teď jako teď, ale jako v zásadě teďka to vykládám, to je třeba půl roku stará historie. No ale tím chci říct, že všichni chtějí to hrozně moc, hrozně rychle a napřed teda musí prostě v tom mládí a v té plné síle. No a potom, a to teda bohužel potrefuje obě pohlaví, ale u těch žen to má, hraje velkou roli, protože samozřejmě přijdou až v 38, ve 40 a teďka řeknou tak a teďka máme. Teďka jsme teda byli v Peru a v Austrálii, teďka mám postavení zaměstnání, teďka si můžu vzít jakoby mateřskou, no a teďka, pane doktore, prostě a teďka ještě přijde a řekne, že jakoby to si představovala, že porod by mohl být v září. Tak někdy jsme fakt tak dokonali, že to zvládne, ale samozřejmě v některých případech to nejde. Prostě my jsme na programování. My sice budeme žít déle, doufám, ale přece jenom jsme přeskočili, medicína i naše výživa a tak dál přeskočila trochu evoluční vývoj a ta reprodukční schopnost samozřejmě se neprodloužila. Když jsme dřív umírali v 60, před 200 lety, tak a taky ženy rodily do 40, dneska žijeme do 80, ale pořád ta schopnost, bezproblémová schopnost otěhotnět samozřejmě je třeba do těch 37, říkám bezproblémová. My samozřejmě je spousta žen do 40 a právě s reprodukční medicínou to taky někdy není problém. Ale řekl bych, že ten hlavní důvod je věk, ale ten věk je ten důsledek toho, ten hlavní důvod, já nechci opakovat, že jsme spotřební, nenasytní, ale měli bychom žít možná klidněji a rozmyslet si, jak, jestli teda chceme dítě a rodinu, tak možná o tom uvažovat trochu dřív. Jaká je hranice pro umělé oplodnění u ženy? No tak máme zákonu, nebo máme V České republice, tak odpovíme tak, jak to je, jako teda, co třeba říkají pojišťovny a tak, takže pojišťovny říkají, ano, my víme, že po 39. roce už je to složitější, takže my zaplatíme terapii 4x v životě a jenom do 39. narození. To říká jakoby ten plátce té léčby pojišťovny. Druhá věc je, že samozřejmě můžeme na vlastní náklady do 49 let, do 49. narozenin. A to můžeme použít různé techniky, jako darované vajíčko, prostě ultimativní silná stimulace v kolem těch 40 a tak dále. No a potom je třetí věc. V zásadě
když bychom řekli, co reprodukční medicína dokáže, že jo? Takže čtete to i v různých tiscích, teď se nevyjadřuji, jestli s tím souhlasím nebo nesouhlasím, ale myslím, že někde v Indii byla 65-letá maminka, dokonce něco, teda byly zprávy 80-leté. Takže jestliže máme vajíčko, lidské vajíčko, to je vůbec nejcennější buňka v lidské říši, bych řekl. A jestliže máme dělohu, no tak vlastně má reprodukční medicína neomezené možnosti. Takže máme proto, jako máme zákonné a jiné možnosti. No. Co doporučuješ svým klientkám i preventivně mladým ženám a mladým mužům? Mají vůbec zájem se informovat o tom, co moderní gynekologie, a nechci mluvit o reprodukční medicíně, protože ve 20-30 letech na to lidé nemyslí, na zdraví. No, já jim říkám, já se bohužel úplně k těm mladým ženám, nebo 30, já bohužel se dostanu v našich ordinacích k těm ženám, které už potřebují pomoc. Ale při všech, na všech odborných fórech, nebo prostě, když se bavíme, nebo by, bylo by dobré minimálně, aby lékaři, ať už to jsou obvodní lékaři, nebo protože ti také jako s tou ženou hovoří často, tak zvláště gynekologové, aby se na to té ženy zeptali. A jestliže žena nemá dítě, nebyla těhotná a má 35, k tomu ještě přijde, i když by měla nějaké malé problémy, třeba malé stádium endometriózy nebo nepravidelné měsíčky a tak dále, tak bych se té ženy zeptal, jestli plánuje být těhotná. A v této fázi už teda nějakou aktivitu vyvinul. Já se opravdu setkávám, a to není teďka specialita českých gynekologů nebo německých gynekologů, nebo prostě ve světě, oni na to opravdu jako často zapomenou. A ta žena mě často řekne, no ale pan doktor říká, že je vždycky všechno v pořádku. Statisticky po 37. roku už to prostě není v pořádku. Už jako musíme minimálně na to myslet, aby třeba došlo aspoň, aby ta žena to těhotenství plánovala. Aby už vysadila antikoncepční pilulky. To je taky taková věc s těmi pilulkami. Oni určitě jakoby neškodí. Ale oni dělají jednu věc, taky tam přijdou pacientky a mají 37 a říká, u mě je všechno v pořádku. Já mám naprosto pravidelné měsíčky, já jsem naprosto spokojená, teď je vysadím a vysadila jsem je a neotěhotňuji. To není, když žena bere antikoncepci, tak samozřejmě je naprosto spokojená, protože má hormonální hladiny naprosto vyvážené těmi pilulkami. Má naprosto pravidelnou menstruaci, dokonce ví, že si to menstruaci může posouvat a tak dále. No jo, ale to není výraz toho, že by to bylo v pořádku. To je řízený cyklus. Takže alespoň bych doporučil ty po 30 nebo po 33 letech, tak někdy nechci zase jako být nalévat nebo být pesimistický, ale někdy tak kolem tohohle roku. My děláme třeba, nabízíme vždycky v červnu, to je měsíc nebo fertility, měsíc plodnosti, tak nabízíme fertility check. Přijde, doporučujeme vysadit antikoncepci, doporučujeme zjistit takový cyklus monitoring, jak vlastně ten cyklus probíhá, jestli dojde hned ovulaci a jak to prostě všechno je. Uděláme u toho páru samozřejmě spermiogram. A když je to všechno v pořádku, tak není potřeba žádných obav, ale ono to třeba u 30% třeba někdy v pořádku není a tam už je potřeba aspoň upozornit na to, vidíte, pilulky jste vysadila, cyklus je nepravidelný, uděláme a při těch ultrazvucích můžeme zjistit, že tam prostě různých malých překážek, které se dají v tomto věku, nebo třeba aspoň si uvědomit a plánovat těhotenství a třeba za 2 roky, ale už přeci jenom od těch nějakých 33, 34, jako uvažovat o tom
a nemyslet si, že to potom bude všechno v pořádku. Já mluvím o 20% ženám, kterým to už v 35 už mají problémy. Další začnou mít problémy třeba opravdu ve 40. A 20% nebude mít nikdy problémy spontánně otěhotní, že ve 43. Ale už to není 100%, že to jenom, jako není, nejsou to všechny. Takže jestliže někdo se rozhodne mít dítě, tak by se měl rozhodnout zavčas. A já taky radím těm lékařům, aby to neponechávali jenom až, protože jo, ta žena si to neuvědomí, že prostě čas letí, to hrozně. Je tady dostatečná spolupráce mezi tedy obecnými lékaři a gynekology a potom vámi specialisty? Tak já myslím, že kromě toho, že na to někdy ti lékaři nemyslí a neupozorní na to, třeba v těch 36-37 letech, a neptají se, a nebo někteří řeknou, prosím vás, to bude v pořádku, nic nedělejte, to prostě dělejte děti a ono potom se zadaří. Tak kromě tohoto myslím, že je spolupráce jako dobrá a česká společnost gynekologická, teďka nemyslím na tu naši společnost gynekologickou odbornou, teďka myslím jako na tu společnost gynekologů, je, bych řekl opravdu, na vysoké úrovni a reprodukční medicína česká je prostě se španělskou, možná italskou, jako na opravdu velice, jako na svět, není lepší, nebo je stejná, jak v Japonsku nebo v Americe, možná, že lepší, jak v Anglii, takže to podvědomí tady je, protože přece jenom na těch kongresech máme přednášky a ti gynekologové o tom ví. A často se taky v české společnosti o reprodukční medicíně mluví. Zmínil jsi Itálii, zmínil jsi Španělsko. Které teďko prožívají velmi krušné chvíle v České republice, COVID-19 byl velmi vlastně záhy kontrolován. Jak to ovlivnilo vaši činnost na klinice a jak vidíš další situaci a vývoj? No tak to je... Jako podnikatel, ale i jako lékař. No jo, tak ten březen byl velice jako z mnoha otazníky a byl pro všechny, pro celé hospodářství, pro medicínu jako velice závažný. Tam samozřejmě jsme nevěděli, protože v České republice to probíhalo opravdu velice střídmě a nejsou tady žádné katastrofy. Je pravda, že Madrid, Řím nebo severní Itálie, kde my velice pracujeme s Bolzenskou klinikou, kde také mám účast na této klinice, tak tam opravdu to není přehnaný, bylo to opravdu tragické a ty záběry, to zdravotnictví se tam naprosto jako to nezvládlo a bylo to velice špatné, takže tam třeba ta klinika je dodnes uzavřena nebo teďka začíná v Bozen, jako v hlavním městě z Tyrol nebo tak severní Itálie pracovat. To stejně, už se spolupracujeme s firmou Genera v Římě a dalším velikým centrem v Madridu, tak ti dodnes se potýkají prostě s strachem. Tam opravdu řada lidí má někoho příbuzného, který byl buď to těžce nemocný, nebo dokonce teda zemřel. A takže i ta obava teď počít dítě, nebo prostě jít zbytečně, když to můžeme o třeba 2-3 měsíce odložit, zbytečně na nějakou vůbec zdravotnického zařízení, je na místě. My jsme teda vůbec nezavřeli. My jsme si uvědomili, že my jsme v první linii, my prostě nemůžeme zavřít, protože mám taky gynekologickou praxi. Máme prenatální diagnostiku, kde máme nejenom naše děti z kliniky, ale děláme pro celý třeba kraj, v Karlovarském kraji. A samozřejmě ta vyšetření musí být dělaná, provedena třeba v 11. než 12. týdnu prvotrimestrový screening. Jinak neodhalíme později, nebo už bude pozdě odhalit některé vývojové vady
nebo genetické problémy. Další vyšetření musí být provedeno 19 až 21. týden orgánový screening v těhotný. Takže tyto vyšetření musíme udělat a nemůžeme říct, teďka zavřem a prostě běžte někam jinam. Kam jinam, když by to udělali všichni, tak prostě tu linii musíme držet. Druhá věc byla reprodukční medicína, kde jsme také dodělali všechno, co i když jiné kliniky zavřely, tak jsme se snažili, prostě nic jsme nezrušili, nezamrazili jsme žádná embrya, prostě jsme jeli za teda velice přísných podmínek dál. Dneska teda jsme se naučili, i celá společnost se naučila, že všichni chodíme, chráníme se, máme daleko přísnější hygienické návyky, než jsme měli, když jsme byli všichni čistotní samozřejmě, ale přece jenom teď jsme ještě čistotnější. S těmi pacienty, i ti pacienti jsou poučeni, my je zkontrolujeme při vstupu k nám do kliniky, aby prostě máme samozřejmě provoz, jsme museli velice napasovat na tu situaci, čili my jsme dřív v práci a později odcházíme a pacienti neexistuje, že by byla plná čekárna, s tím se musíme vyrovnat, takže ne, že byly tři ordinace zároveň, ale jdou třeba jenom dvě nebo dokonce jedna, aby tedy jeden pár přijde, odejde pacientka gynekologická, aby tedy tam opravdu ty rozestupy byly, už je o tom spoustu vtipů, takže já už nechci říkat, jestli 2 metry, nebo že ti můžou přijít do 10 a ostatní od 10, ale tedy zatím jsme všechny pacienty ochránili, děláme operace, jednodenní teda chirurgii, všechno prostě jede tak, jak by mělo jet. A jelo to i teda v ten duben, v ten březen. K tomu taková mřa odbočuju, ale já bych chtěl ty zdravotníky opravdu jako pochválit. Ono, já doufám, že po této době, ona tak ještě neskončila, takže uvidíme, jak se všechno bude vyvíjet, ale já myslím, nebo doufám, bohužel nemyslím, doufám, že si jako všichni kolem nás uvědomí, že ti doktoři fakt jako v té situaci, která, když nastane, tak oni tam jsou, oni neutečou. Ono se říká, zavřeme restaurace, ale já samozřejmě je to hrozně líto, celý hospodářství mě hrozně líto, vůbec nevím, to samozřejmě nejsem teďka, to je, o tom je daleko, jsou povolanější, aby o tom hovořili, ale já zas nevím, jak by ti všichni, co teďka jako hrozně křičí a ten stát, že jim všechno musí zaplatit a tak dál, jak oni by teda, kdyby byly ty hospody plné, tak jak oni by rádi ty servírky a všichni, kdo tam pracují, jak by tam opravdu jako ty hosty obsluhovali, protože ten strach byl, my jsme měli taky strach. Štíty, prostě roušky a nemůžu říct, že bychom se úplně jako nebáli. Teďka ten strach se trochu otrká. Takže já bych chtěl pochválit, schválím se teda sám sebe, pochválit prostě všichni, kdo v té první linii byli, že neutekli. Protože my jsme taky mohli říct, my zavřeme, dokonce jsme na to měli od vlády povolení, aby jsme zavřeli. Že? No, ale takže chválím všechny doktory a chtěl bych, aby si teda všichni uvědomili, že jak se ti všichni zachovali, že teda stáli k tomu, že dodnes vyšetřují, že jsou na oddělení, že se musí převlíkat 5x, 6x za den, ale je to hrozně nepříjemný rodit v roušce a ze štítem. To je úplně jiná, teda v rukavicích rodíme, ale jako ne celou dobu, takže to je... Takže to bych chtěla, aby jsme si jako uvědomili, aby konečně ti lékaři měli takovou trochu jakoby uznání, ne? Že jako chtějí peníze za vyšetření a pořád si stěžují na platy a tak dále, tak budeme k nám hodní, buďte k nám hodní, že jsme neutekli. No a co se týče budoucnosti, tak já teda jsem to několikrát už na různých rozhovorech říkal, uvidíme, co se teďka stane. To je možný, že teda nad virem zvítězíme a že tedy on se nějakým způsobem potlačí, ale nevěřím, že by tak najednou odešel. On s námi bude tady žít, my se naučíme ho s ním tady žít, budeme mít dál roušky a nebo
teda nemyslím, že bychom měli chodit po ulicích a v lese, v roušcích, to, v rouškách, to jako bych byl proti tomu. No ale když půjdeme do elektriky, řekl jsem Šalina, Sudaňátem, tak bychom se měli, a správné je na tom to, že my nechráníme jenom sebe, my nevíme, jestli jsme nakažení, takže my musíme chránit samozřejmě ty druhé v té elektrice. To si myslím, že se mě jako trochu líbilo, že si to jak si takhle všichni uvědomili a trochu jsme se možná jakoby poučili z této doby. A no, dál ta filozofie jde, že bych chtěl, aby jsme si, ale to už taky, musíme se vrátit k reprodukční medicíně. Ale my tady na té zemi, jsme na návštěvě, my jsme tady, ta zem bude bez nás, s námi, zem je příroda, která vůbec, jestli tady lidé jsou nebo nejsou, to i celkem jako nevadí a my devastujeme a chováme se k ní tak jaksi majetnicky. Takže je dobré si uvědomit, že tady jsou také jiné organismy, jako viry, které mají v zásadě také právo tady žít. Nemají nás rádi, takže nám vnikají nám do různých tkání a dělají nám problémy. Ale to je tak. My prostě budeme tady s tou přírodou žít a musíme si na to zvyknout a prostě udělat opatření, aby jsme žili my i, no, bylo by lepší, aby ty viry teda nežily, ale nemůžeme nic dělat. Musíme je někam, musíme si najít prostě náš prostor a jejich prostor. Máme tady první otázku, kdy nejdříve se dá na ultrazvuku zjistit gravidita? No tak na to já mám celkem teda opravdu jasnou odpověď, protože se tím potýkám prostě sedmý týden. Takže jestliže jde o přirozené těhotenství, tak teda tři týdny po vynechaných měsíčkách, protože těhotenství se menstruaci, nebo že těhotenství se vždycky počítá od první dne menstruace. Jestliže dáme nějakou aktivitu, stimulaci a teda ovlivňujeme ten cyklus, tak tedy čtyři týdny od transferu, protože transfer je vlastně, když bychom to počítali jakoby na fyziologické těhotenství, tak embryo přichází pět dní po ovulaci do dělohy a ovulace průměrně je 14 týden cyklu. Takže někdy 19 nebo 20 týden, takže to je 3 týdenní těhotenství, které nemůže nikdo zjistit ultrazvukem. A 4 týdny poté vidíme zcela jasně, že tam je žloutkový váček, vidíme embryo, vidíme i ozvy srdeční, ono se říká ozvy srdeční, ale to je spíš chvění takového svalu. Ale je to jasný důkaz pro nitroděložní nebo pro těhotenství v děloze. Jestliže budete dělat ten ultrazvuk dřív, týden po vynechaných menze z 14 dní, tak tam vždycky uvidíte nějakou, když teda v lepším případě, buď to nic, anebo malou dutinku, která tam může být i v případě, že mimoděložní těhotenství, která tam může být i v případě, že to těhotenství třeba se založila, nevyvíjí se dál, takže vám to opravdu jako ty konsekvence tohoto vyšetření vlastně nejsou. Vy nevíte, jestli to těhotenství se dobře vyvíjí, špatně, jestli je vůbec v děloze, nebo byl dán jenom impuls. Takže opravdu bych dbal na to, těhotenství by se mělo poznat 14 dní po transferu, nebo už týden po vynechané menstruaci těhotenským testem nebo odběrem HCG, ale ultrazvuk by měl dělán až tedy ty 3 týdny nejdřív po vynechané menstruaci, aby jsme měli prostě jasný nález. Další otázka, kolik embryí se implantuje, jestli 1, 2 nebo 3? Zákonná možnost je implantovat 3. Já si nespomínám, že bychom to v našem centru někdy za poslední léta provedli. Je to jenom výjimečně třeba u vlastních vajíček, třeba právě 40-41, kde implantace už je menší, že ta hrozba, že by měla trojčata, je prakticky nulová nebo velice nízká, takže tam se to odvážíme, ale i tak, jak říkám, nespomínám si, že bych zaváděl někdy 3 embrya. Musím říct, že takový standard, teďka řeknu, že bohužel je 2 embrya. Samozřejmě my u každé ženy chceme zavádět 1 embryo, my nechceme, aby měla dvojčata, ale zase
země byla těhotná. Je samozřejmé, že při zavedení dvou embryí jsou ty těhotenská čísla vyšší. Ale snažíme se při té kultivaci a všemi prostě technikami, které máme, aby jsme měli dobrá, krásná embrya ten pátý den a snažíme se zavádět jenom jedno. Pojišťovna, nebo všechny české pojišťovny řekly, a to je správné, to je tedy důsledek našeho snažení, je, aby souhlasila s tím, že navýší ty cykly, které pojišťovna platí na 4 ze 3, takže ona má teďka, jak jsem řekl, 4x možnost, aby pojišťovna zaplatila umělé oplodnění, ale má správnou podmínku, to jsme jaksi vyměnili za to, že jsme souhlasili a dokumentujeme to, že při prvních dvou terapiích zavádíme jenom jedno embryo. Takže teďka, takže ženy, které mají jako zaplacenou terapii pojišťovnou, tak v prvním a v druhém cyklu mohou dostat jenom jedno embryo, jestliže dostanou dvě, tak přijdou o ten čtvrtý cyklus. Je spousta liberálních záležitostí, jako můžeme dělat mnoho technik, ale jsme velice, velice přísně kontrolovanými, evidujeme každé embryo, takže to není tak, že bychom zavedli dvě a řekli, že jenom jedno. To prostě opravdu takhle to dělá. Tady je další otázka. Pokud se plod nevyvíjí, co potom? Plod, když se nevyvíjí. No tak to je, teď záleží samozřejmě v jaké fázi těhotenství. Proto jsem řekl do toho sedmého týdne, když se podíváme na přírodu, tak v přírodě má výborné embryo, které spontánně tedy vznikne, má jen 50% šance se dále vyvíjet. U nás ty šance jsou vyšší, protože zásobíme tu ženu hormony žlutého tělíska, progesteron, prostě děláme, snažíme se, nebo dbáme na její srážlivost. Prostě máme řadu opatření, které tu implantaci zvyšují. Takže jenom pro srovnání, jenom 50% má schopnost se dál vyvíjet. To my vidíme hned právě v těch následných, do toho sedmého týdne, to pátý, šestý týden. Tam bohužel řada embryí se nevyvíjí dál. Je to z velké části genetickou chybou toho embrya, ale jsou tam různé latentní infekce, které jsou velice těžce zjištitelné v endometriu. I takové velice lehce pochopitelné věci, když se to embryo zahnízdí, zaniduje na nějaké špatné části dělohy, řeknu to jednoduše v děložním rohu nebo příliš blízko hrdla a tak dál, tak prostě nemá šanci se dál vyvíjet, nemá šanci vytvořit placentu dál, když vždycky přitom, já jak to jednoduše vysvětlil, přitom zahnízdí toho embrya, vlastně zavrtání se do endometria, do sliznice, do deciduji, tak vždy vzniká nějaké krvácení. To krvácení může nás po tom krvácení malinké, mikroskopickém, ale pro to malinké embryo to je jako prostě proud vody z hadice. A vždycky následuje buď to nějaké srážení krve, které zase může být tak velké, že přeruší vůbec zásobení toho embrya. Čili, abych tak jednoduše řekl, může nastat spoustu takových nevinných, ale technických problémů, které znemožní, aby se to embryo dál, aby se vyjela placenta, aby se mohlo zahnízdit, vyživit a tak dále. Čili na to embryo opravdu čeká veliká řada nebezpečí a to je ten důvod, proč když žena neotěhotní při zavedení jednoho embrya v prvním cyklu nebo v druhé terapii, tak potom už dáváme dvě embrya, protože přeci jenom dvě mají větší šanci se uchytit. A to nebezpečí dvojčat zase není tak vysoké, je to kolem třeba 12%. Taky záleží na věku a kvalitě embryí. Takže to je jasná diagnoza. Mr. Borschen se tomu říká zmlklý abort, to těhotenství se přestane vyvíjet. No a ten lékař musí vyvinout nějakou aktivitu, řadu léků, máme prostaglandiny a tak dál, které té ženě dá, aby si ta děloha uvědomila, že se těhotenství nevyvíjí a jak si tu sliznici vypudila. Další otázka, co děláte se zmraženými embryi, pokud žena otěhotní a už je nepotřebuje? No tak my je, jak si určitě tady máme
Reprodukční se potýká s mnoha etickými problémy nebo i právními. My nemůžeme tyhle ty embrya nikomu, žádnému jinému páru. Bohužel, toto embryo je zamraženo, ten pár si je nechal zamrazit, protože nevěděl, jestli otěhotní nebo prostě jak dopadne jeho léčba. Maminka očekává dvojčata, porodí dvojčata, pár tyto embrya již nechce, tak my ukončíme skladování nebo zamražení embryí, rozstavíme ta embrya, nikdo neví, jestli se budou dál vyvíjet nebo nebudou. Prostě, jestliže se rozvracíme a nemůžeme se dál starat, tak embryo se v zásadě rozpadne. Takže to je osud těchto embryí. Je to jistě ve světě diskutovaná věc, třeba v Německu je zákon na ochranu těchto embryí, takže ty jsou věčně skladovány v dusíku a teď se řeší to, že se mohou s určitými riziky darovat jinému páru. V České republice toto není možné, protože je jasně stanovené vyšetření a podmínky dárcovství, takže my, když někomu darujeme embryo nebo zavedeme embryo, tak je to vždycky od dárkyně a dárce. My musíme tomu páru nebo té mamince, které zavedeme embryo, které vzniká z darovaného vajíčka, darované spermie, ručit určitou kvalitu těchto, genetickou kvalitu i kvalitu, prostě ten dárce a dárkyně jsou vyšetření. Daleko hlouběji, než je vyšetřen léčený pár. Takže bohužel tato embrya nemůžeme nikomu darovat, i když ze srdce bych eventuálně s tím souhlasil. Téma zamražení vajíček a spermí je také velké téma. Jak a čím vy motivujete své pacienty nebo budoucí pacienty, aby udělali takový preventivní krok? No tak máme různé, co se týče spermií, tak to je jednoduché. To často řeknu při této příležitosti, říkám to při různých příležitostech, když se znám nějaké populárně vědecké činnosti, tak samozřejmě je s velkou výhodou, bych doporučil, aby muži si nechali spermie zamrazit, protože nikdy neví, jak to, co je v budoucnu počká. Máme řadu vojáků z misí, máme takovou akci mužčinu, kde to nabízíme, máme osvětu právě třeba u policie, ve vojsku a tak dál. Samozřejmě jakýkoliv takový můžeme i požárníci, nechci nikoho vynechat z těch rizikových skupin, ale samozřejmě vždy může vzniknout nějaký úraz, vždy může vzniknout nutnost operace, no a samozřejmě potom ten muž má problém, že nemá spermie, nemá se zárodečné buňky a vlastně je nemožno, aby počal dítě. A to zamražení spermie je naprosto jednoduché, já nevím, jestli stojí 2000, prostě nemá to žádné náklady, udržování, myslím, stojí kolem 1000 korun na rok. Takže všem tady těm rizikovým skupinám bych samozřejmě doporučoval. U žen je samozřejmě to zamražení vajíček nebo získání vajíček ne tak jednoduché, jako to může. A tam tedy doporučujeme ten social freezing, jak říkáme, nebo zachování plodnosti a tak dál pod různými názvy, tak ten taky na našich stránkách doporučuju to taky, jak to říkám teď, tak i při jiných příležitostech. Žena samozřejmě ve 30 tvoří daleko více vajíček a úplně jiné kvality než ve 40. Takže ženy, které teda neplánují dítě, tak by měly, nebo doporučujeme to, je to prostě pro ně v budoucnu nenahraditelná zásoba vajíček. Doporučujeme stimulaci a doporučujeme zamrazit tato vajíčka. Ještě lépe je samozřejmě zamrazit vajíčka oplodněná jejím partnerem, ale oni ve 33 někdy neví, jak on bude partner ve 40, takže to samozřejmě nemůžeme nabízet. Ale to je ta nejistější možnost, když by pár byl tedy rozhodnut, že spolu bude a prostě se našli a tak dále, tak bych, a nechtějí, protože právě musí jít do Peru ještě a prostě mají zaměstnání, ke šance, tak bych doporučil právě zamražení jejich embryí. Ty jsou daleko
odolnější než vajíčka. U těch vajíček, protože zamražujeme ta embrya, která už jsou embrya. Že? A já jsem říkal, ze všech vajíček je možná 30% schopných se dále vyvíjet. Takže jestliže má pár zamražená oplodněná vajíčka embrya, tak má velikou jistotu, že ta embrya se přemění v těhotenství a i třeba ve 42 letech. Nebo vlastně do 48 let, že jo? Tam záleží, jak jsem už řekl, musíme mít dělohu a musíme mít dobrá embrya. U těch vajíček máme riziko, protože to je fakt, to je statistický fakt, že ze všech vajíček je 30% průměrně schopných se dá vyvíjet. U té mladé ženy je to možná 40, ale víc to nebude. A takže když ta žena má zamraženo i třeba 16 vajíček, tak ví, že ne všechna tato vajíčka nesou schopnost se přeměnit na embryo a nidovat a mít zaručené těhotenství. Takže tam bych řekl, že je potřeba těch vajíček třeba jedné až dvou stimulací, aby opravdu těch vajíček bylo, dejme tomu, těch 15 a víc, aby ta statistika byla naplněna, aby měla jistotu, že teda budou embrya na transfer později. Délka toho mražení nebo zamražení ovlivňuje kvalitu toho embrya nebo vajíčka nebo spermie? No, u spermií v těch milionech je opravdu jedno, jestli 1 nebo 2 miliony prostě se poškodí. Muži to mají jednoduché. Muži to mají teda velice jednoduché, tam ta kvalita u dobrého spermiogramu, ta kvalita opravdu jako ta kvalita neutrpí tím zamražením, tam mají i velikou jistotu. A u žen samozřejmě vajíčko je, muži jsou jako jednodušší, ale to vajíčko je velice cenná buňka, i velice také choulostivá. Neměli bychom se ani na ní škaredě podívat, aby se neurazila. Takže jednak nevíme, která ta vajíčka budou teda ta dobrá, když tam razíme větší počet, to už jsem řekl tu statistiku. No a také nemohu říct, že to zamražení jim nemůže ublížit. Takže prostě ten problém toho zamražení vajíček je jednak v tom, že nevíme, že zamrazíme větší počet vajíček a nevíme, která z nich jsou dobrá, to nemůžeme nějak vyšetřit. A druhý problém, že i ta dobrá jsou choulostivá, to je v pořádku, a může jí nějaký proces toho zamražení je může poškodit, to nemohou jako vyloučit. Vitrifikace v současné době opravdu dosahuje, jako nevím, jestli to bude někdy lepší, ale prostě i tak to nemůžeme teda úplně to poškození vajíčka vyloučit, takže ta jistota tam není. U těch spermí jako tam není žádný felus nebo výpadek kvality. Pánové mají radost a my se blížíme téměř do finále. Já vyzvu hosty k pokládání otázek. Máme další otázku. Při stimulaci vajíček bývá ženám špatně? Tak setkáváme se s tím jako velice, velice zřídka. Ty stimulační hormony, to jsou přesně vyrobené rekombinantními metodami, vyrobené hormony, které produkuje hypofýza lidská, každé ženy, takže to jsou identické hormony. Je tam jeden fakt, že roste více folikulů než při běžné stimulaci, v běžném cyklu. Roste vlastně jeden dominantní folikul, který přijde k ovulaci. Takhle máme třeba 10 nebo těch 15 folikulů. Těch 15 folikulů produkuje, jednoduše řečeno, 15krát víc estrogenu než ten jeden. Takže ženy jsou samozřejmě zahlceny estrogeny, což některým ženám dělá velice dobře a jsou velice spokojené. U některých samozřejmě, tak jako některé jsou nespokojené s některými antikoncepčními tabletkami, tak můžou být nespokojené i s touto vyšší produkcí estrogenu. Jako je to velice individuální, ale je to řídké.
nemám žádné jakoby stížnosti, že by ženy toto stimulaci snášely nějak špatně. Samozřejmě, toho se snažíme vyvarovat, jsou jakoby přemrštěné reakce na stimulaci. My bychom byli rádi, kdyby žena měla 12, 16 folikulů, na každé straně těch 7, 8. Může se stát, že jich má 30, což samozřejmě je také velice zřídka. Kontrolujeme a nestává se to, ale nemůžeme to úplně vyloučit, tak potom samozřejmě ta hormonální zátěž je větší a může to žena nějakým způsobem pocitovat. Ale opravdu velice, velice zřídka se setkáváme s tím, že bychom, vlastně se ani nepamatuju, že bychom museli stimulaci přerušit pro nějaké vedlejší účinky. Je to velice sofistikovaná, pohodlná, moderní terapie, která nemá nějaké vedlejší účinky. A ve srovnání s tím, co přijde v těhotenství, jestliže ta žena je trochu citlivější, no tak potom přijdou bouřlivé projevy jaksi těhotenských hormonů, které známe z každých filmů. Když žena trochu odchází častěji na toaletu, tak už se řekne, aha, ona je těhotná. Takže, ale to neodchází při stimulaci, takže až to těhotenství je změněno. Už jsme se dotkli bodu, jak je to se zamražováním oplodněných vajíček, ale vracíme se k této otázce. No, tak teďka jde o to, jestli je to dopředu. No, oplodněná vajíčka jsou velice dobrá na zmražení. Jednak zmražujeme už ty jakoby vyselektovaná, zmražujeme, že jednoduše si představíme 10 vajíček, oplodníme všech 10, ale vlastně oplodní se jenom třeba 7 nebo 8. Takže to už máme první takový výběr, takže už máme zúženou to množství na ty kvalitní. A úplně nejlepší je nechat tady těchto 8 oplodněných vajíček, prvojadel nebo počátečních embryí, dojít do 5. dne do blastocyst a z těch 8 zase se to vyselektuje na menší část, třeba na 3 nebo 4 blastocysty. A tyto dobré blastocysty se velice dobře, to už mají 350 až třeba 500 buněk. No a tam zase, jestliže nějaká buňka prostě tím zrovna se dělí a to zmražení poškodí, no tak zase se nestane žádná katastrofa, protože to embryo už je jakoby velice pokročilá z Fézen, teďka jako nenapadá mě, pokročilá struktura. No a to samozřejmě přečká velice dobře a taky ta žena má tu jistotu, že toto je opravdu to vybrané, požehnané vajíčko, ze kterého se stala ta blastocysta. Čili tam je daleko větší jistota potom po rozmražení, že to embryo bude mít jako schopnost a sílu se zahnízdit. Čili to doporučuju a my to samozřejmě vždy děláme, protože jsem řekl, že můžeme zavádět jenom jedno embryo, nebo i chceme zavádět jenom jedno embryo, takže ty všechny přebytečné, v úvozovkách přebytečné, ty nevyhodíme a zavedeme v dalších cyklech, tak ty zamrazíme. Mm-hmm. Takže to je naše běžná jakoby rutina. Jak to rozmrazování probíhá? No tak ono to všechno probíhá v sekundě rychle. My jsme v počátku někdy, to bylo ještě někdy opravdu v 90. nebo 80. letech nebo tak, se zamražovalo jako slow freezing, kdy byly různé přístroje, které pomalu zamražovali slámky, ve kterých ta embrya nebo spermie nebo vajíčka byla v krioprotektivním médiu ukryta. Dneska máme, můžete si to jednoduše představit, to tak úplně jednoduché není, ale v zásadě ten princip je stejný, máte takovou malou slámku, slámka, kterou máte se šikmenou, takže ona má takovou špičku, je to dutinka se špičkou, velice teda úzká, na tu ten embryolog nabere tu blastocystu, na tu špičku a de facto ji hodí do dusíku. Ono to má své úskalí a samozřejmě to má svoji metodu a jako je to sofistikovanější, než to takhle jednoduše říkám, ale de facto to tak je. To vitrifikace šokem, jsou ta embrya zamražena. A jestliže jde o rozmražení, tak to vlastně děláme podobně. Oni jsou zase šokem
jakoby vytažena z toho dusíku, rozmražena, nalezena na té špičce a té z té slámky. Takže to je současná světová, jaksi, světový postup. Takže to je, to děláme vitrifikací. Někdy můžeme zamražovat i spermie, i třeba vajíčka, pořád ten vývoj je, že se ne třeba někdy vždycky vitrifikují, ale mohou se také slow freezing zamražovat. Je, na to jsou celé kongresy, jako co teda, jaká technika je lepší, ale v zásadě tedy je to v sekundě. Možná ještě posluchače bude zajímat, zamražuje se na kolik a rozmražuje se na kolik? No tak to je v zásadě taky jednoduchá odpověď. Ono samozřejmě mezi tím ta sofistikovanost tam je, ale když to zase řeknu jednoduše, tak se zamrazuje na minus 196 stupňů jako tekutýho dusíku a rozmrazuje se zase šokem na těch 37 stupňů. Všechno, co děláme v inkubátorech, všechno, máme stále vyhřívané stolky, prostě embryo, opravdu se snažíme to dělat velice rychle, protože si představte, že tu blastocystu nebo embryo nasaju do katetru a teďka s ním jdu jenom ty 3 metry třeba k té pacientce. No a teď si, jako samozřejmě, ono to asi tak rychle nepromrzne, ale on jde ze 37 stupňů do těch, já nevím, 25, co máme. Takže i těch, když, jako kdyby vy jste teďka někdo byli v 35 stupních a někdo vás přenese hnedka do teplejšího nebo studenějšího prostředí, tak je to takový určitý šok. Takže my se snažíme, aby ta embrya stále byla jako v peřince, prostě v těch 37 stupních a jenom tedy, když je zamražíme, tak opravdu v té sekundě prostě jsou v tom tekutém dusíku a jsou v sekundě zamražené, aby se v té sekundě de facto co nejméně pokazilo, nebo když si představíte zamražování, tak ono všude je nějaké molekuly vody kolem toho embrya. Ta voda samozřejmě vytváří krystaly. Když si představíte, jak je to vajíčko, ono je to veliká buňka, to vajíčko, ale přece jenom to malé. Ten krystal může něco naříznout, poškodit a vajíčko je pryč. Takže my se snažíme, aby ten krystal by se měl čas se vytvořit. Takže to je ten princip vitrifikace, aby jsme to vajíčko nebo embryo nebo spermii nepoškodili. Tak máme tady další otázku. Když žena nemůže otěhotnět, doporučujete i změnu stravy či doplňky stravy? Vyšetřujete i krev, co chybí, aby se zjistilo, kde je příčina? No tak to je široká otázka. V zásadě toto samozřejmě vyšetřujeme, ale ne rutině. Vždycky je dobré objevit nějakou diagnózu. Prostě nejjednodušší a nejlepší pacientka pro IVF je ta 30-letá žena s pravidelnou menstruací, výborný spermiogram a z nějakého důvodu po nějakém zánětu neprůchodné vejcovody. Tahle ta pacientka prostě bude při prvním cyklu těhotná, maximálně při druhém transferu. To prostě dnešní technika dokáže, aby tahle ta pacientka otěhotněla. Protože máme tu diagnózu, víme, že všechno jiné, nabízí se to, že všechno jiné je v pořádku a jenom prostě průchodnost vejcovodu není, to je 100% otěhotnění. Není, v přírodě není 100%, ale je to prostě jednoduché. Další extrém je, že je všechno naprosto v pořádku. Ovulace je v pořádku, průchodnost vejcovodu je v pořádku, ovulace, dochází k ovulaci a tak dál. A nebo je tam někdy dojde k ovulaci, někdy ne. Prostě nemáme tu jasnou diagnózu a teďka musíme začít pátrat, proč to nejde. Takže tam samozřejmě uděláme, i když jako dojdeme k cyklu IVF, provedeme stimulaci. Máme vajíčka, nebo se nám zdá, prostě vajíčka nejsou dobré kvality. Proč? Tak tam samozřejmě v těchto těžších případech, kdy právě tu jasnou diagnózu nemáme, tak hledáme opravdu imunologické příčiny. Jestli v tom vaječníku nejsou prostě problémy, třeba při endometrióze, která je vlastně jakoby z podstaty, můžeme říct, mnoho teorií vývoje endometrióze, ale už tam hraje imunitní systém nějakou roli. Nebo
samozřejmě může vzácně hrát různé jiné hormonální problémy, jako problémy se štítnou žlázou, s nadledvinkami. To už se dostáváme prostě do takových složitých procesů, kdy nemáme tu, neznáme tu kauzální příčinu, můžeme se domnívat. Jsou čínská medicína, celostní medicína a tak dále, jsou na to sliby, že když budete dělat toto a budete pít tento čaj, tak prostě otěhotníte. Nemohu říct, že na to je nějaká jako dobrá statistika. Takže stejně tak, jak kdybyste se mě zeptali, jestli, a setkal jsem se s takovými případy, kdy bohužel třeba se i karcinom prsu bylo slíbeno, že když bude tahle ta strava a vyloučí se tohleto a bude se zase jíst tohleto, takže prostě karcinom zmizí. Nezmizí, nebo zmizí v jednom ze 150 případů, ale to není medicína, to je prostě pokus. Čili tak mohu odpovědět i tady, že nemohu říct, že nějaký speciální doplněk stravy nebo ovlivnění životního stylu kauzálně změní vše a že nám bez problémů otěhotní nebo nám to pomůže v naší léčbě. Je to, stále se s tím setkávám, stále to s ženami diskutuji a samozřejmě spánek, nekouřit, nebýt jednostranně, ne jenom vegetarián, frutarián, rotarián, všestranná strava, doplněk stravy bych řekl, jestli nějaký vitaminový preparát, těch je spousta na trhu, vůbec nebudu doporučovat, jestli ten je lepší nebo ten, oni jsou podobné. Vyvážená strava, spokojenost. Sklenička proseka, každý druhý večer a hodně prostě pohoda a štěstí. To jsem řekl už na začátku, snad nás teďka virová epidemie přivedla více k sobě a budeme více jak si na sebe myslet a tak dále. To si myslím, že je velice, velice důležité. Nestresovat taky jeden partner toho druhého. Já mám opravdu, bohužel mě to nedělá problém, ale spoustu těch pohovorů s páry, kdy vidím, že třeba muž tlačí na ženu, že teď musíme mít dítě, ta žena třeba vůbec ještě není připravená na to těhotenství, nechce třeba, by chtěla až za rok, má nějak prostě jinou představu. To je daleko důležitější souhra těch dvou partnerů a chtít to dítě, než aby teda ta maminka nebo ten tatínek poletoval tedy po různých léčitelích a teda se prostě dělal různé terapie, které jako někde v internetu jsou zaručené. To zatím ještě opravdu jsme ze zkušenosti, a už to teda jsem 40 let, myslím teda, no ne, to ne, tak 35, tak jsem nezjistil, že by něco opravdu jako úplně kauzálně pomohlo. Jestliže to zjistím, tak o tom napíšu knihu. A jak si budu to prodávat nebo něco, takže opravdu teda nevím, nemám jako přesný návod. Ale to zatím stojím jako ta spokojenost a ta domluva těch partnerů. Jo? Ne, že prostě paní bude chodit na cyklus monitoring a my jí řekneme ano, ovulace bude zítra, ale teďka bude honit Františka, aby teda přišel domů, když ten zrovna chce hrát kuželky, tak to se někdy nemusí podařit. Závěrečná otázka. Máš pocit, když přijde k tobě nový pár, podíváš se na ně, cítíš, těm se to povede a dá se psychologicky odhadnout úspěch podle jejich chování, podle jejich přístupu a vibrací? No tak jistě, že to je otázka, která nemá žádný lékařský charakter a není podložená, za to se omlouvám. Ale ne, to je jako naprosto, to tak je. Jenom někdy, my se teda chováme ke všem párům naprosto stejně a dáváme jim jako stejnou dávku srdce. Já někdy přijdu taky domů a jsem velice vysátý, protože jim opravdu chci pomoct a to někdy to srdce tam zůstane. Ale bohužel někdy vidím, že ten pár by se to extrémně zasloužil. Že prostě probíhá to, co jsem řekl, prostě naprosto jsou, prostě chtějí. Ale prostě když
tam něco nejde, tak i když cítím, že by to tady opravdu bylo zasloužený, tak zase nemůžu říct, že jenom touha hory přenáší. Prostě někdy musíme, někdy to prostě třeba nejde, nebo to bude s velkými obtížemi. Zase je pár, který to bere velice sportovně a prostě když ta exaktní a sofistikovaná reprodukční medicína pomůže a prostě nastimulujeme, ať chce nebo nechce, ta paní má prostě, pacientka má opravdu těch 12-14 krásných vajíček, on má normální spermie, bude prostě všechno jako na drátkách, tak i když třeba přesně neví, jestli by chtěli otěhotnět teď nebo tak, nebo to vymění, nebo jak ty jsi odbornice na jak jsi to říkala, vlnění nebo proudění některých. Tak tam by bylo, ale třeba bohužel to nejde. Čili jako řekl bych, já jsem taky teda dost technokratický a řekl bych, že ta diagnóza hraje tu hlavní roli. My víme, kdy to bude snazší pomoc, kdy to bude těžší. Ale samozřejmě ta láska, která už tam by měla toho páru být a už se přenáší na ta embrya, která tam samozřejmě musí být taky. Ale diagnoza má svoji neoddiskutovatelnou váhu. Otázka další. Je možné k vám přijít na nezávaznou konzultaci? Zajímal by názor dalšího odborníka, i když jsem již podstoupila 4 cykly a všechna vyšetření jsou v pořádku, genetika, imuno a td. No ne, tak to není nikdo sám. My máme taky velikou klientelu zahraniční, je tam řada německých párů a ty k nám jezdí v zásadě až po 3-4 cyklech, kdy chtějí znát jiný názor, nebo až po těch 2-3 cyklech začne ten pár jakoby daleko více, je taky erudovanější, prožil tady ty všechny léčby, takže už je mu všechno jasné, rozumí daleko víc, co se v internetu nebo co ti ostatní říkají. No a samozřejmě chce daleko hlubší nějakou konzultaci, už má také speciální otázky, už to není prostě jak na začátku, kdy se vlastně pátralo, co jako dělat a tak dál. Čili na to my jsme zvyklí, to není vůbec nic jakoby nevšedního, protože ty páry samozřejmě na doporučení svého gynekologa, který má třeba vztah k nějakému tomu centru, nebo tam přijde pracovat, nebo neposílá tam a třeba po 2 cyklech se rozmyslí a už jako právě zkušeně do jiného centra, takže to jsme jako na to, ten náš denní chleba, aby jsme konzultovali, ty konzultace jsou jako jasné, to rádi zanalizujeme, je dobré, jak si toto říct už dopředu a poslat třeba naskenované podklady, my je potom si v klidu přečteme, zanalizujeme a když už ten pár přijde, tak už jak si máme všechny informace a už nemusíme, teďka nechci říkat, že bychom nechtěli ztrácet čas, ale už nemusíme ztrácet čas těmi fakty, které už máme a už se můžeme právě věnovat tomu rozhovoru. Já jsem říkala na začátku, že vlastně pošleme všem přítomným i nepřítomným účastníkům pro link na dnešní talk show také s kontaktem na e-mailovým kontaktem na tebe a na kliniku, takže se mohou pak zájemci na vás obrátit. Tak. Já bych velice ráda poděkovala za nesmírně zajímavé povídání, také za čas. Jenom mám tady, a není otázka, je tady odpověď, velice děkuji. Tedy pan primář doktor Petr Uher, spoluzakladatel reprodukční medicíny, světově uznávaný lékař, zakladatel Pražské kliniky Ferticare Praha a Karlovarského institutu reprodukční medicíny a gynekologie, byl dnes on air, online talk show s Helenou Kohoutovou. Přejeme klinice, tobě, všem kolegům hodně zdraví, spokojené klienty, hodně dětí. Narozených dětí a krásný zbytek večera vám všem. Děkujeme.